Zdarec lidičky a vítejte u dnešního videjka. Chtěl bych vám všem oznámit, že vlastně na našem kanále teď bude taková novinka, že budeme mít nového člena na naší youtuberského kanálu a teď už to přenechám kolegovi Pepimu. A přivítejte nového kameramana Romana. Pojď se nám, Romane, ukázat. Řekni tady pár slovíček. Takže já všechny zdravím. Já, jak už řekli kluci, já jsem nový kameraman a vlastně budu natáčet kluku videa, budu jim to stříhat. Doufám, že to bude nějak vypadat, no. Tak doufám, že to všechno půjde podle plánu a že se vám ty videa budou líbit. Takže určitě dávejte lajky, odběry, komentujte a můžete se těšit na další videa, a to sice se mnou za kamerou. A pokud chcete moje odhalení, tak až tady bude 1000 sledujících, tak se dočkáte mýho odhalení. Čus!